Kolik vy těch hlasů vlastně máte ve svém rejstříku? Když jsme šli natáčet, tak se mě kolegyně ptala, kolik on toho vlastně umí, tak no, oni se, se mě to Často lidi ptají, ale já se já vždycky říkám, já to nemám přesně spočítaný. Hmm. Vlastně je tam i hodně hlasů, který už dneska nedělám, protože už odešly z politiky hmm. nebo z kulturního života a tak dále. Jejich kolem stovky. Jo, ale přesně to spočítané nemám. Záleží na tom, jak se to počítá. Kdyby se třeba počítal celý rozhlasový seriál Tlučhořovi, který mimochodem vysílal stanice Praha Českého rozhlasu, tak, tak tam těch postav Oldřich Kajzra Jiří Lábus udělali strašnou spoustu a de facto skoro vlastně všechny snad jsem uměl. Takže, takže, kdyby se to mělo počítat všechno, samozřejmě jako pubertální chlapec jsem dělal učitele, že jo? Soused, sousedy a podobně, ale kdybych měl počítat teda jenom politiky, herce, umělce, prostě ty hlasy, tak by jich něco málo podstovku by bylo. No. A vy si všechny ty hlasy pamatujete, třeba i ty, které už dlouho neděláte, nebo se to musí prostě trénovat jako všecko? Určitě, je to přesně tak. Je to o tom, že když se naučíte lyžovat, tak už vždycky umíte lyžovat, ale musíte si to, jako když jste dlouho na tom nestála, tak musíte si to zase jakoby ošahat. To znamená, čas od času nějaký hlas třeba opráším, když to po mně někdo chce, třeba jedu někam na vystoupení, někdo má přímo nějaký přání, že jo? Třeba já jsem kdysi začínal s Petrou Buskovou, to byla ministrka. školství. Jsem se na ní chtěla zeptat, ano. To se tenkrát hrozně, a to už dávno není sice ministrině, ale lidi si ji hodně pamatují, hmm. takže když někde přijde, udělej Buskovou, tak já vždycky jako, ano, vaši přátelé, tak jsem velice rád, že se na mě opět někdo vzpomněl po dlouhé, velmi dlouhé době. Já jsem... Takže samozřejmě člověk to má v sobě, stejně tak jako když ten hlas je nový a není ještě usazený, tak vlastně to nejde úplně tak z první dobrý, že bych jako to nebo jde, ne, ale někdy to prostě nechytíte úplně. Takže je to hodně o a samozřejmě ty hlasy, které používám často na vystoupeních a takhle, tak vlastně to je nejlepší cvičení. Že jo? No. Když jsme u těch nových hlasů, tak vy teď asi máte období velkého učení ano, je po volbách. Je, tak, teď jsem si udělal po volbách vlastně pana Fialu, Pane předsedu ODS, protože všichni vědí, že ODS nemůže jít do žádné koalice s panem Babišem, takže jsem si malinko pana Fialu, i když lidé ho pravda příliš neznají tím hlasem. No a pak samozřejmě pan třeba Ivan Bartoš, no a říkám pan, my si s Ivanem tykáme, to je úžasný, já ho znám osobně, ale nicméně jsem se mu omluvil, že prostě uh, jsem takový hlas musel udělat, takže jakoby i ty nové strany a nové politiky. No a samozřejmě potom Tomio Okamura pochopitelně hnutí přímá demokracie, takže e, pochopitelně také paní redaktorko už je po volbách, takže doufám, že ačkoliv je to až nadřeň, takže nepůjdete do mě příliš tvrdě, protože říkám, je po volbách, už toho nechte té kampaně. Takže postupně si takhle jakoby dělám samozřejmě zásobu zase. E, no, pan Babiš, ten už toho už mám zminula, takže ten taky ten se prostě jako plávna, že ten se jako hodně na těch výstoupeních prostě keď se tak se to lidem líbí já jsem rád a jsem rád za ty hlasy, co nám dali a prostě si kradnou, len já čerpám, no. <laughs> tak, tak ten se rozjel, že jo, hnedka tak. <laughs> Klidně se rozjíždíte ještě víc, ale povězte mi, jak dlouho vy se takový nový hlas učíte? No, tak ten jeden hlas tak trvá kolem, já nevím, 14 dnů. Když se na to zaměřím, je pravda, že dneska už to trošku umím, že, už vím, když jsem začínal, tak třeba se ten hlas dělal měsíc, dva třeba, jo, jsem hledal ty cesty, tak dneska už člověk ví trošku tu techniku. Takže třeba Halinu Pavlovskou, že jo, takový populární, taky. Tak tu teda, tak ta Halina teda tam dala zabrat, jako tu jsem teda to bylo tak dva měsíce, že jo, ale prostě jako, bylo to téma dne, takže jsem prostě jako musela jako vystoupit v jednom Silvestru, no a prostě, takže to muselo být. Takže, takže prostě dva měsíce jsem na ní dělal, no. <laughs> Já jsem si právě říkala, že vás vyzvu, abyste mě hodně pozorně poslouchal a zkusil pozdravit mým hlasem posluchače na konci pořadu, ale to asi není úplně reálné. No, co? to právě to není, <laughs> protože to skutečně bych vás musel opravdu poslouchat a, a cvičit. A jakoby často se mi to teda stává na vystoupení, že někdo přijde třeba, když jsem na večírku nějaké firmy, protože tak samozřejmě takhle jezdím. Musíte imitovat pana ředitele. No, a, a, a pana ředitele, já říkám, no to víte, to nejde tak hned. To nevadí, to máte čas až do konce dnešního večera na závěr. <laughs> Taka, no, přece jenom je to otázka opravdu minimálně těch, těch pár dní nebo možná někdy spíš týdnu, takže to bych asi nezvládl. A zvlášť teda ty ženské hlasy mm. jsou mnoho složitější než, než ty e, muži. Protože ženský to má jinak posazený ten hlas trošku, takže tam je to ještě složitější. Je pravda, že vy jste vlastně původně vůbec nechtěl dělat imitátora? Je pravda, že já jsem vlastně původně pomýšlel na herectví, hmm. eh, ale bohužel jsem se teda nedostal na konzervatoř. Eh, Dneska jsem náhodou zrovna slyšel krásný rozhovor s panem Oldřichem Vlachem, který říkal, že poprvé se mu vysmáli a že ho nevzali a že mu říkal, že po druhý ho vzali hned, protože zjistil, že nejde, nejde tolik o talent, jako o drzost. Jako samozřejmě, to byla hezká glosa, samozřejmě, pan Oldřich Vlach je úžasný herec, který mám hrozně rád, ale to teď říkal třeba i Luděk Sobota, s kterým se on říkal, já jsem prostě byl drzej, já jsem tam přišel a jsem říkal, vy tomu nerozumíte, vy ani neumíte učit, jako jo. <laughs> Takže já jsem byl strašně vyklepaný tenkrát a měl jsem ještě takovou pronikavější vadu řeči, která se nazývá výrazné sykavky. Měl jsem je o něco horší než dneska. No a byl to silný ročník tenkrát, tenkrát tam byla Lucie Vondráčková, Radek Kuchař a Karolina Kajzerová a tak dále, tak brali z 200 lidí 10, no, takže já se nemůžu jakoby, divit, u pohybových zkoušky se úplně propadnul, tam to byla ta katastrofa. Když jsem se na vás chystala, tak jsem si říkala, jak to člověk vlastně má, když neustále vystupuje jakoby za někoho jiného, neprožívá potom tak trošku krizi vlastní identity, že je schovaný pořád za nějaké cizí hlasy. Není no, za toho Petra Jablonského. Těžko říct. Je fakt, že tím spíše je, je to v tom, že když pořád dělám ty hlasy, že často mám větší problém hovořit sám za sebe, že než se jako zvyknu, že se ptáte mě vlastně, jako je třeba tenhle rozhovor, tak... Je to těžké je to, pro vás mluvit opravdu sám za sebe, že to, se nemůžete vlastně schovat tak trošku. Je to paradoxně, je to těžší. Je to, je to, fakt, že je to jednodušší se za, ně, za něco schovat, Dělám to i když třeba moderuju nějaký akce a podobně a to se nám se to hodí, že když je třeba nějaký trapas, tak <laughs> je přátelé, to jsem asi řekl nějakou úplnou hloupost a, <laughs> je, a teď udělám Luďka, to všechno v pořádku, že jo? takže to, že se na to schováte, tak určitě, samozřejmě. No a někdy teda mluvit za sebe je pro mě skutečně nezvyk. <laughs> Naběhl jste si někdy nějakou tou glosou na dejme tomu nějakou prudší reakci od toho dotčeného člověka politika? No, tak e, přímo asi ne takhle, protože když jsou ty politici uražení, tak oni potom jdou na, na ty vyšší místa, já se o tom vůbec nedozvím mm -hmm. většinou a oni jdou přímo, když se jedná třeba o média, tak oni jdou prostě za tím panem ředitelem. A přišli za vámi to... někdy? Ne, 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 tak se to dneska nedělá, tak ta cenzura je <laughs> trošku něčím jiným. <většinu. laughs> tam, když je prostě problém, tak se někam jde nebo volá a buď to se něco slíbí, anebo se trošku vyhrožuje, tak aby jsme tak jako na to vážnější téma děje se to taky. Jako taky jsem to zažil. E, nepřímo, samozřejmě pak to člověk slyší z doslechu. Ale naopak někomu to třeba nevadí, jsou politici, kteří jsou úplně v pohodě a někteří naopak jsou takový dost ješitní, takže jim to prostě vadí. Ale jednou jsem se třeba takhle zrovna s tou paní Buskovou potkal, když jsme točili rozhovor pro jeden takový fiktivní dokument, který jsme natáčeli a pan, to bylo tenkrát, to bylo, to bylo u Křížíkovy fontány na Pražském výstavišti, bylo to setkání sociálních demokratů, co tam vždycky mají na 1. máje. Byla tam teda paní Buschová a točili jsme s ní rozhovor. Ona si chudák myslela, že to bude opravdu jako dokumentární rozhovor a pan režisér jako mi říká, tak ukáž paní Buschový, jaký jako děláš. Bylo, no tak už je paní Busková On se mě podíval a říkala, to je vůl. A normálně odešla jo, se ještě otočila a říká, už jste se někdy koupal na 1. máje ve fontáně. To úplně teda byla vyřízená z toho, jako, musím říct. Takže to byla taková jako prudší reakce, co jsem zažil. Naopak, pamatuju si na úžasného bývalého ministra zdravotnictví, pana Bohumila Fischera, který jednou jsme se potkali na akci a on se ke mně rozběhnul a já jsem říkal, tak mě asi jde dát pěstí, já jsem ho často dělal v rádiu. Říkal, pane Jablonský, prosím vás pěkně, já vás musí pozdravit. Já vždycky, jak vás slyším v tom rádiu, já si říkám, co to tam, kecám zase, no, ale to je úplně úžasné, vy mě děláte úplně skvělé a tohle to, já se strašně rád poslouchám vašimi, by ústy. No takže to bylo jako třeba úžasný, jo? že asi někdo má takový smysl pro humor, nebo i pan prezident Zeman, tak se mi líbí, že on skutečně má velký smysl pro humor. Jednou jsem se s ním takhle setkal právě jakoby, a on mě teda poučil, že ano, vítám zde jednoho z mých nejlepších imitátorů, ale pane Jeblunský, měl bych na vás jednu takovou připomínku. Vy když mne imitujete, tak by vám paleologové mohli zavidět, do jakých haloubek se ponozujete. Protože jak když hovořím, tak já se vznáším, jo. Takže takhle pěkně jsme si popovídali a nicméně jako je fajn, že, že prostě jak si pan prezident dělá legraci z kdekoho, tak ze sebe si ji dokáže udělat taky. Takže, takže, jak kdo. A opak co já třeba pan Paroubek tenkrát tak tak ten mě opravdu, myslím si, že neměl rád. Říkám, tak ten, ten humor, tak jestli to někoho baví, tak, Každý se musíme něčím živit, no tak to víte, paní redaktorko. Ale když se na mě podíváte, nepřišel jsem od kolotoča. kdo z vás to má? <laughs>